Jak to vypadá? Levej, pravej, normálně. Normálně jako sluchátka mají na levým. Já myslím, že to ani není A značený. to je jedno. Jo, je tady, hele. Tohle je pravá. Jo. Jo. Já A mám jako jiný tam brejle nejvyšší zase, je jiný ten brejle. samý. Jo. Já to poznám u těch studiovek, ty mají vlevo šňůru. No, všechny ty bajery. Hele, já si teda ten mikrák budu nastavovat tak, abys byl spokojený. Jasně, hele, klidně to můžeš nechat takhle, tě slyším úplně parádně. No a nebude to mít vejšky. Ale klidně si to uprav, Já čekaj. ti to dávám tak, aby prostě, jak bych to asi myslel, že by to mělo být, no tak, no, ta vzdálenost záleží na prostoru, ale by mohlo být. Zkus mi teda něco pustit. Já si Okay. vlastně, já si, jo, ty už mi dáváš připomínky Ano, do sluchátek? No, jsem to, už výborný. jsem na to přišel, jeden Já, čudlík. jo, takže žádný nový technologie. Ne. Pustím Tak. ti, když tak nastavíme hlasitost. Jo. Until Toth is hanging from the gate. But in the meantime, I'll be glad to know the woods at my back are clear. Can I count on you? To je to Joho Chutalmberg. I won't Klid, breathe easy dokud. until. Until Dokud Toth is Toth hanging nebude from the viset na gate. bráně. But in the Ale meantime, prozatím I'll be mě glad to uklidni, know the když woods budu at my vědět, back že are máme clear. lesy Can za I count zády on you? čistý. Tak to bude fofr teda. Ty ale Jasně. to, měli bychom to spojit s tím přesně tak, nebudu mít klid dokud, protože Jo. to je po týdnu. Okay. Ty už streamuješ? Ne, ještě ne. Jo. Easy Good. until Toth is. Oni tam totiž nemají pauzu, víš, ono tam bude vlastně čekačka mezi těma replikama, než mu to tam naskočí. Ale klidně to můžu To já napravit, teď jo. tě neslyším, víš? Jo, sorry. Že ona tam bude jakoby mezera, než naskočí ta replika. Takže oni tam mají jenom kratoučkou mezeru mezi tím. Ale klidně to můžeme nahrát celý obě dvě repliky jako v kupě, jestli chceš. No, to by možná bylo lepší. Zkusme. Pustím ti to celý teda. Nebo tak zkusíme to nahrát. Přesně tak. Exactly. I won't Nebudu breathe mít easy klid, until dokud Toth to is nebude hanging from the viset na gate. bráně. But in the Ale prozatím meantime, I'll mě be glad to uklidni, know když the budu woods at vědět, my že máme back are lesy za clear. zády Can I čistý. count Můžu se on na you? tebe spolehnout? To je dlouhý. No já to můžu ještě zrychlit, jo, ale... Já, víš, Asi bude to potřeba, asi to bude potřeba, no. zvykni si na to tlačítko, protože... Jo. Tak zkusmeš. Jedu? My Přesně fear, tak. exactly. I won't Nebudu breathe mít klid, easy dokud until to Toth is nebude hanging viset from na the bráně, gate. ale But in prozatím the mě meantime, uklidni, I'll be když budu glad to know vědět, the že máme woods at my lesy za back are zády clear. čistý. Můžu se na Can I tebe count on you? spolehnout. Tlačítko. Super, dáme to ještě Hele, jednou. nech si to puštěný pořád. Nemůžu, protože ono to pak leze do toho zvuku. Že to jede jako stereo. A jo. To je právě na prd. Jo. Že ten povolák není jako Jo. dohromady. A jedu. My fear, Přesně exactly. tak. I won't Nebudu breathe mít klid. easy until Toth. To bylo klid. Ano. A jedu. My Aha, fear, přesně exactly. tak. I won't Nebudu breathe mít klid, easy dokud until Toth Toth is nebude hanging viset from the na gate. bráně, ale But in the prozatím mě meantime, I'll uklidni, be když glad budu to know vědět, the že woods máme at my lesy za back are zády clear. čistý. Můžu se Can na I tebe count on you? spolehnout. Supiš, supiš. Tak já to rozstříhnu. Parádička. Tady je další. Pošťám. That's not Nepotřebuji, necessary. věřím ti.
I trust you. Ani je nemusíš zabíjet. You don't even have to do the killing. Just let me know where you find them and that'll be that. There's no need for you to get hurt in the process. Tam pauzičky jsou, no. Jo, jo. Chceš vidět waveform u toho? Čověče, ukáž, to by šlo. Okay. Zkus. Jedu. To není potřeba, věřím ti. Věřím ti. Dobře, jo, to je ono. Jedu. To není potřeba, věřím. Ne, pojď. Jedu. To není potřeba. Věřím ti. Zvyknu si na to, dej mi to ještě trošku víc doleva. Celý audition. No, abych to měl tak vlevo, no. Zkusím, já se na to teď zvyknu. To není potřeba. Věřím ti. Ani je nemusíš zabíjet, stačí, když je najdeš a přijdeš mi říct. Není důvod, aby se ti přitom něco... To a bude, to tam asi nedáme. Přijdeš mi říct a bude. Stačí, když je najdeš a přijdeš mi říct. To tak vyjde, jo. Jo. To není potřeba. Věřím ti. Ani je nemusíš zabíjet, stačí, když je najdeš a přijdeš mi říct. Není důvod, aby se ti přitom ještě něco stalo. Konec je dlouhej, ale ono je to celý trošku... Já myslím, že v pohodě. Úplně krásně. To není potřeba. Věřím ti. Ani je nemusíš zabíjet, stačí, když je najdeš a přijdeš mi říct. Není důvod, aby se ti přitom ještě něco stalo. Jo, tam ten blbej nádech akorát je mezi tím falešnej nádech. A jedu. To není potřeba. Věřím ti. Ani je nemusíš zabíjet, stačí, když je najdeš a přijdeš mi říct. Není důvod, aby se ti přitom ještě něco stalo. Tam byl šumlík ještě v poslední větě, tak to dáme ještě raz. A myslím, že už to bude dobré. Jedu. To není potřeba. Věřím ti. Ani je nemusíš zabíjet, stačí, když je najdeš a přijdeš mi říct. Není důvod, aby se ti přitom ještě něco stalo. Že jak já to dělám, když to zkazím, tak si tam kliknu, dám si in a ono to od toho inu nahrává, asi dotočím jenom tu větu. No, jasně. Když je předtím dobrý, tak je zbytečný, protože zapomeneš. No, dobrý. Taky to dělám. Protože ten audition nemá pre-roll, nevím proč, nikde jsem to nenašel. Jo, no. Tak a pustím. Výborně. Tell me where it is and I'll pass the information on. Jo. Výborně. Řekni, kde je a já to předám dál. Super. Pošťám. Excellent. A jedu. Výborně. Další? Snad už bude poslední. Si ustřih. Další? Snad už bude poslední. Jak to mám právě hozený na tom monitoru, kde jsou ty repliky, jaká na to blbě vidím, víš, proto jsem to ustřihl. A jo, tobě to komplikuje práci toto, jo? No, tak jako není to tak strašný. Tak... Aha, protože pro mě je to teda značka ideál. No, jasně, ale v pohodě, já to klidně ještě...
Kdybys to jako zdabloval, že by, no to asi, no. Já bych to, no já to můžu udělat takto, že ještě, čeky. Jo, vlastně, to je zas, my jsme se s tím tady zajebali. Mně to zatím nevadí, a to když tak přiblížím, v pohodě. A teď je to, skákej mi v To tak. textu. Aha, ono se to. Je to ono, ne? Teď jsme byli Už bude poslední. Jo. Tak. A To bude zkusíme, dobrý. jedu. That's a Jdeme relief. spát. Now let's Kámen. relieve ourselves of this accursed Toth. Jo. Hele, s tím textem teda nikdo nic nedělal, jo. Jo. Tak jak by mohl říct, to mi spad kámen ze srdce na první waveform. Já ti to zkusím, jo, to uvidíš, jak to bude. Zkus. To mi That's a spad relief. kámen z... Now to let's mi, jo, vidíš? Tak to jako to mě neříkej, že to někdo dělal, ty vole. Tak pojďme tam, ještěže tak tam dejme. Jo. Ještěže tak. Teď už. That's a Ještěže relief. tak. Now let's relieve ourselves of this. Soustředil jsem se na to velmi. Now let's Teď už relieve jenom ourselves skoncujem of s this tím prokletým accursed tótem. Ještě jednou to stejný a byl prokletým. That's a relief. Jo, to je dobře. That's a relief. Počkej, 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 Now... počkej. Jo, ještě že tak, já jsem zapomněl text. That's a Ještě že relief. tak. Now Teď let's už jenom relieve skoncujem s ourselves tím of this prokletým accursed tótem. taunt. Are you sure? Jistý? You should wear Potřebuji lightweight black černý clothing. hadry. Co Anything you don't nepotřebuješ, need, si you tady can leave můžeš here. odložit. I don't Ne, want že you vyrazíš clanging v around in plátu. plate armor. Aha, zkrátky. A ne, že vyrazíš v plátu. Já jsem to stejně nenahrával, Já si zkouším. Are you Jseš si sure? jistý? You should wear Doporučuji lightweight lehký black černý clothing. hadry. Co Anything you don't nepotřebuješ, need, si you tady can leave můžeš here. odložit. I don't Ne, want že you clanging vyrazíš around v in plate plátu. armor. Are you sure? Já myslím... Sorry. To tam byly dvě chvíličky. Are you Jseš si sure? jistý? You should wear Doporučuji lightweight lehký black černý clothing. hadry. Co Anything you don't nepotřebuješ, need, si you tady can leave můžeš here. odložit. I don't Ne, want you že clanging around in vyrazíš v plate armor. plátu. Ještě ty hadry byly takový krátký, tak ještě raz prosím. Dobře. A jedu. Are you Jseš sure? si jistý? You should wear Doporučuji lightweight lehký black clothing. černý hadry. Co Anything you don't nepotřebuješ, need, si you can tady leave můžeš here. odložit. I don't Ne, want you že clanging around vyrazíš in v plate armor. plátu. Pizza, super. No, to je jediná pomoc, tohle, to tě napadlo dobře. Protože, Urychlí nám to, no. jako, rozumíš, vidíš co je v textu a jak vypadá No, waveform? jasně, no. Tak mi neříkej, že to někdo chystal. Hele, chystal to. Jakože mělo by to být upravený do 670, 678 A repliky dobrý, dobrý, vypsáno. dobrý, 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 dobrý. Jenom mi řekni, kdybys chtěl streamovat. Hele, streamujem už 5 Jo? minut, ale ono to připojení je takový, že to padá, takže kdo ví vůbec, jestli to tam bude. Jasně. Teď jsme, utíkejte, Utíkejte, jsou hned za jo. mama. A pustím. Move it! They're right on our heels! Jo, to je nařvaný, dobře. There they are! Počkej, to už je To už další. je další, já jsem to byl někde překliklý a nefungoval v mezerní. Ale já ti to tam můžu dát, když to necháš jet. Nechám to tam teda. Jo. A jedu. Utíkejte! Jsou hned za váma! Tamhle jsou! Teď ti to zaskočí, nejde to zafixovat. Co myslíš?
Co? Že ti mizí vždycky audition. No, protože já musím kliknout CMK, víš, tak to, abych ti překlikl repliku. Já vím, no, proto jsem si říkal, že Pošťám. Where's Lord Cavon? Jesus, Henry, you can't leave him there. Jo. Where's Kde Lord je Cavon? ptáček? Jesus, Kurva, Henry. Jindřichu, nenechávej to ho tam. Where's Kde Lord je Cavon? ptáček? Jesus, Kurva, Henry, you can't Jindřichu, leave him there. nenechávej ho tam. Ještě jednou. A pojďme asi bez té kurvy. Jo, Jo. ono to bude kratší Jo. a to musí být prostý furt všude. A jedu. Where's Kde Lord je Cavon? ptáček? Jesus, Henry, you Jindřichu, can't leave him there. nenechávej ho tam! Ptáček by měl být o trošku delší. To je jako jméno, víš? Jako ptáček. Jedu. Where's Lord Kde je Cavon? ptáček? Jesus, Kurva! Henry, you can't leave him. A už jsem zase zapomněl kurvit, ale je tam tisíc kurev, teda já nevím. Vyhodím to. Jo. Where's Kde Lord je Cavon? ptáček? Jesus, Henry, you Jindřichu, can't leave him nenechávej ho there. tam! Where's Kde Lord je Cavon? ptáček? Jesus, Henry, you Jindřichu, can't leave him nenechávej ho there. tam! No. Kde Where's je Lord Cavon? ptáček? Jesus. To je hláška, která nebude zrovna v té postavě vidět do obličeje. Takže to můžeš klidně jako natáhnout toho ptáčka. Jo. Kde je ptáček? Jakože nedržet se úplně tou waveformu. Jo. A jedu. Where's Kde Lord je Cavon? ptáček? Jesus, Henry, you Jindřichu, can't leave him nenechávej there. ho tam! Dobré. Je to v rámci boja. Takže v pohodě. Pohošťám. Kurva, we Víš can't get co? you. No. Mě napadlo, není pro tebe Co jsi? lepší místo, abys klikal do toho textu, tak posunovat audition pod tu větu vždycky. Aby Jo, ti jako to, můžu ti to takhle vlastně ne, aby jako... ti to nepadalo, víš? Jasně, jasně. Ale tak to je o klik navíc, víš. No dobře, a teď nic, teď to jenom posuneš, Jasně. abych věděl, jaký text jedem, že? Tak zase kurva, jo. Jo. Tady je ale opodstatněná. A pouštím. Kurva! We can't get you! The whole plan's fucked Jo, on to řekl česky, up. jo. Ano, oni tam občas mluví česky. Jo, většinou nadávky teda jenom. Jo. To vyděsilo. Tak, pojďme, jo. Jedu. Kurva, Kurva! we My se can't k get vám you! nedostaneme, The whole něco se plan's muselo fucked šíleně up. zesrat! Já zkusím jiný výraz. Taky jako klidně takhle, nemusí se tady taky držet tou waveformu, jo? Aha, dobře. A jedu. Kurva, Kurva! we My can't se k get vám you! The nedostaneme, whole něco se plan's muselo fucked up. šíleně zesrat! Něco se muselo zesrat prostě o to. A jedu. Kurva, we my can't se k get vám you! The nedostaneme, whole něco plan's se muselo fucked up. zesrat! Dobré. A jenom posuňte po textík. Ano. Jo, vidíš? Jasně. To zatím tady přejdu. Tak. Jo. Pošťám. Run! Just run! We've lost the portcullis, wench! Jo. Tak a jedu. Run! Zdrhejte! Just run! Prostě We've lost the zdrhejte! portcullis, Ovládání wench! brány je ztracený! To je v synchron? Já bych, ne, není. Já bych dal toto pryč, ale i tak. A jedu. Run! Zdrhejte! Just run! We've lost Ovládání the brány je portcullis, wench! ztracený! Možná to zdrhejte jako po trošku víc natáhnout. Víš, jako že nedělat zdrhejte, ale zdrhejte! Jo, Jo. o mě děsí tím. No jasně, jasně. Op.
A já Vůbec mám zdrhejte. zrovna na tohle to Jo. úplně nemusíš Dobře, jo. to brát zřetel. Jo. Je duk. Zdrhejte! Ovládání brány je ztracený! Super. Myslím, že se vyjdem. Myslím, že jo. Jo, to bylo v pohodě. Brány je ztracený! Cik. Pouštěm další. Pošli mi to. Ano, promiň. Nástup. Jo. V pohodě, taky, a to si můžeš taky, to není vidět jo, na to je lipsync. pro mě hodně důležité, když mi to Jasně, jasně, řekneš. jasně, jedu. Nástup! To vyšlo. To vyšlo i nástup. I kdyby ten lipsync byl potřeba, tak nám to vyšlo hezky. No tady je. Pošťám. If you thought you'd be spending the whole siege sitting on your asses, playing dice and swilling ale, you were sadly mistaken. Tyjo, co to je? To je synchron? Není. Tak Je to to tam někde, že je prostě někde bokem, takže zaplať pánbůh, úplně v pohodě. protože je to úplně mimo Mimo. mísu. Tak, a jednu. Jestli jste si mysleli, že si celý oblíhání odsedíte na prdeli, tak jste se šeredně spletli. A tam musím něco. Tak já tak ještě zpomalím. Jestli jste si mysleli, že si celý oblíhání odsedíte na prdeli, tak jste se šeredně spletli. Máš Možná co? to víc křičet. Jo, já jsem si díval na waveformy, Jasně, jo. jasně. Jednu. Jestli jste si mysleli, že si celý oblíhání odsedíte na prdeli, tak jste se šeredně spletli. No, klepe. No a někde nad náma nebo vedle. No ono je to v tom řevu kopr. Jestli jste si mysleli, že si celý oblíhání odsedíte na prdeli, tak jste se šeredně spletli. No, když tě budu slyšet, tak budu vědět, co říkáš. Co? Sorry. Moc Teď čudný. tlučím. To spletli na konci, že bylo takový strašně zbytečně rychlý. No, já jsem viděl waveform, tak Jasně. jsem udělal tli. Tak já ti ho dám na tuhle tu repliku bokem, Ne, což? ne, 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 já už jsem si zvykl, hele, to je Dobře, pro mě. ok, a tak já tady trošku dál a jedu. Jestli jste si mysleli, že si celý oblíhání odsedíte na prdeli, tak jste se šeredně Jo, pletli. Klidně by tam mohlo být spletli. Jo, dobře. Takže úplně v pohodě. Jedu. Jestli jste si mysleli, že si celý oblíhání odsedíte na prdeli, tak jste se šeredně pletli. Synchron? Já si asi sundám to sluchátko, protože ty to stejně nemačkáš. Sorry, já jsem fakt zvyklý, že mi to tady mačká někdo jiný. A A jo, ty. šeruje si to tady zvučíček ještě, zvukařek to byl. Aha. Tak já jsem si dal pravý sluchátko, tak uvidím, jestli mi Jo. tam pojede Origoš. OK, chceš to jít rovnou? Ne, podívám Dobře, se. pošlo. Have a medic.
is bearing down on us with his band of goat fuckers. To vychází jeden na vás medek z Valdeku se svojí partou, víš takhle. Tak jede na vás medek z Valdeku, o to. O? Ne, ne, tam, jako je to synchron? Není. No tak v tom případě to můžu jet jak chci. OK, a jedu. Jede na vás medek z Valdeku se svojí partou kozomrdů! To vidím. A to je to takový jakože výhruška pro ty vojáky, víš, který jako chce namotivovat k tomu boji. A jedu. Jede na nás medek z Valdeku se svojí partou kozomrdů! Co? Stream jsem ukončil. Připojení úplně v prdeli. Jo, takže já to tam dám pak ze záznamu, nebo já nás to aspoň to rozčilovat. Nebo tak. A oni jako fakt jsou z toho nadšený, tyjo, jako prostě, že to ty lidi baví, já to nechápu. Jo. A fakt normálně 3 hodiny čuměli, tyjo, teďko předevčírem. Pouštím. Jo, ježiš, sorry. A pouštím. And if there's one thing we pride ourselves on in Talmberg, is that we defend the honor of our goats. Synchron? Ne? To je taky v boji, prostě tam, že tam prostě genericky tam občas počítač pustí nějakou takovouhle hlášku. A jedu. A jestli můžeme my talmberský bejt na něco pyšný, tak na to, že my svý kozy zadarmo nedáme. Co? Ne, koukám, že tam zase vyskočil tady ten trojúhelník, který furt nevím, co znamená. Ten znamená... Že jsi to špatně uložila. Ne. Že v tom... Ty seš v... Když bych to viděl celý, tak... Že v tom prvním, jo, kde jsou jenom waveformy, když do toho klikneš a otevřou se... Ne, do toho. Jo. Do nahrávky. Jo, takže tady proběhla nějaká změna proti tomu, co, jo, co ty máš, jo. Ale jako hrát to bude. Jasně, to nás nějak nelimituje. Jo, jo, jako... Já už jako to jsem zjistil a já furt nevím, jako jestli to je jako nějaká... Nebo že se tam předtím, nebo pod tím něco je, nebo já jsem z toho měl vždycky hrůzu. Tak to dáme radši ještě. Ale, ne, ale funguje mi to, jo. Jo, OK. Tak ale... pojďme dál. To, synchron? Počkej, podívám se. Připravte se v roli před mostem. No, to je taky válečný, jenom takový pokřik. Před mostem narovnou je, rovná je... Je jako město. Jo. Pust, já to zkusím. All right. Now to business. Get ready in the ravine before the bridge to Rovna. Tak jako tam je potřeba říct předtím něco jako tak dobře, dost srandy, jo. No, on říká all right. Jasně, tak dobře, dost srandy. Jasně, může být. A nebo tak jo, z jeho tak z toho slovníku, který by asi byl dobře, je možná příliš akademický. No tak to může být takový. Dobře, dost srandy. Jo. Může být, jako klidně. A jedu. Dobře, dost srandy. Připravte se v rokli před mostem narovnou. No to sedí skoro. No. Tak. We'll drain their blood. A teď jim pustíme žilou, aby to bylo delší? Ano, přesně, může být, jo. Ale je to, nemusí to být přesný, takže to jedno. Jedu. A teď jim pustíme žilou! Vím, co to je za ty zvuky tady. No někdo něco opravuje nahoře.
To říkal i Hrádek, že mu tam opravou něco má u studia v Praze. Takže to taky má taky složitější stížený popolnění. Aha, já jsem řekl, a teď jim pustíme žilo. No však jo, to jsme měli. No ale teď je text, a teď všichni za mnou, to je blbý. To bude to další. No ale to je blbý říkat to stejný dvakrát, a teď. Ne, a teď. No to je generický, ono to vybere to, co použije. Aha. A teď se to tam třeba, aha, jako prostě bitva probíhá třeba hodinu, on se tam ten hráč jako s něma mlátí a občas tady prostě pustí něco, ten počítač nějakou takovouhle repliku do toho. Jo, a to je zase rozdělený, takže já si musím něco vymyslet. Pust to. Počkám. Everyone, follow me. On říká... Všichni za mnou. On říká všichni za mnou. Jak chceš, zkusme. Jedu. Všichni za mnou! Jako použitelný a teď řekni podle toho, jak to tam je napsaný a vůbec nehleď na waveform, jo? Jenom začátek, konec musíme dodržet. Jedu. A teď všichni za mnou! Ještě jednou rychlejc, prosím, jedu. A teď všichni za mnou! Prosím, bez té mezery normálně, jako, a teď všichni za mnou. A jedu. A teď všichni za mnou! Right man, form up. Tak abych dal dobrá se řadit. Aha, jako tak ten text posunem nahoru, ne? Jo, jasně, to může. Pojďme, jedu. Dobrá, seřadit! Víš co, upozorňuj mě, když je to jenom pouze, když to bude synchron, jo? Zatím synchron nebylo nic to, co no, abych se tím tolik, je... abych se tím jasně, tolik jasně. Netrápil, jo? Jak bude synchron, tak ti hnedka řeknu. No. Pošťám. The main force to the bridge. Those bastards mustn't pass. Jo, on to už není takový řev. A jedu. Hlavní síly k mostu, ty svině, nesmí projít! Henry, you'll lead the ambush party. Conceal yourselves in the undergrowth on the slope there. Jo. Neříkal bych Jindřichu, ale Jindro. Jo. Tohle je takový polosynchron. A jedu. Henry, Jindro, povedeš přepadovej oddíl. Schovejte se tamhle do svahu u toho křoví. Everyone else will lay in wait in the woods to the north. Jo. Zbytek bude číhat severně v lesích. Zbytečně jsi to natahoval a pak jsi tam dobíhal na těch lesích. A jedu. Zbytek bude číhat severně v lesích. To je krátký. Ale úplně krásný. Že on je někde bokem vedle hráče, takže úplně v cejku. Pouštěl. Na místa! Tak, a to jde z hora?
Na místa! To je poprvé, co tady prostě něco takového mi tady leze, tyjo. Pošťa. Have them! They mustn't stop us! Jo. A ještě na švěstí je to v bitvě, že? A tam se to ztratí a jedu. Víte je! Nesmí nás zastavit! A to musí být z vrchu, protože sousedka šla zrovna s dětskama někam pryč, než si přišel. No. Tak, pouštám. Deal with those damned archers, for Christ's sake! Jo. Nech si to, kde to potřebuješ. Když to budu mít takhle v rámečku označeným... Postarejte se o ty lučištníky, sakra! Šuml na lučišnici. A jedu. Postarej se te... Víš, co já jsem včera řekl? Řekl v... Já jsem řekl místo nějaké repliky v dokumentu padák místo... Místo já nevím, co tam mělo být, si nevzpomenu. Měl tam být jako... dodák nebo dodací list a já jsem si tuhle přemýšlel, jak bych super paragliding, ne, a já z toho dodák, tak i padák. Uhodě, mě tady zase herečka mi tady řekla minulý týden, mělo tam být hřeším něco, jo. A ona řekla hřeším, že svačím. Ano. Jsi dělal si video. Občas, co ti jde hlavou, no. No a já jsem předčerejškem na HBO, ve filmu točím, teda v seriálu, točím první díl, druhý díl, třetí díl, pustí čtvrtý, pustí mi to a já jsem mě se rozkočila hlava, jak ty sluchátka byly nařvaný. Já říkám, ježiš, co je, co se děje, co je, já říkám, řvou mi sluchátka. A jo, to máme nastavený na kotka. Hele, kotek prostě potřebuje naplno sluchátka, ale tak, že teda to bourá prostě barák. Já se nechápu, jak může to potom, když je máš nahlas, tak tě to nutí to přeřvávat, ty repliky, které jsou takhle řečený třeba, jo, jenom. Ale srandy kopec, já jsem teda, my to zeslabili, ale tohle nezveřejňujeme. Jo, dobře, tak já to pak vystřihnu. No tak to nevím. Takže to má nařvaný sluchátka, mi druhý den potvrdili v jiném studiu, takže je to pravda. Takže to není nic asi tajného. Tak pojďme. A jedu. Postarejte se o ty lučištníky, sakra! A ty lučištníci dělají problém všem, ty. Lučištníky. Lučištníky. Na to takhle klidně vynech. Lučištníky. Může to být lučištník klidně. Ne, lučištník. Lučištník. Ono to je takový nezněný, bych řekl, dost často. Ale... No zkus, no, ale... A jedu. Postarejte se o ty lučištníky, sakra! Lučištník... To bylo přece, když to skopruješ, tak je tam lučištník. Teď to bylo dobrý, jo. Ale mě to přijde právě, že to moc ne... Jakože ono se to nevyslovuje, že jo, s tím T. Dost často lučištník. Jako v hovoru lučištník. Lučištník, lučištník, že jo? A jsme dlouho... Ne, dobrý. Lučištník ne. To jako to by byla, to by byl blábol. Mně to přijde jako, že se to používá, no. No nevadí, jedem ještě jednou, protože jsme byli dlouzí. A jedu. Postarejte se o ty lučištníky, sakra! They can't stop us now! We have to break through them! Teď nás přece nezastaví, musíme skrz ně!
Pěkně! Get ready! Follow me up the hill! Jo. Připravte se! Půlka se mnou svahem nahoru! Není to na lip-sync, takže úplně v pohodě, klidně si to řekni, jak potřebuješ. Aby to vyšlo hezky. Jedu. Připravte se! Půlka se mnou svahem nahoru! Připravte se! Půlka se mnou svahem nahoru! Moc velký důraz na tu půlku, bych řekl. Pojďme ještě raz, jedu. Připravte se! Půlka se mnou svahem nahoru! Supíš, parádička. Pošťám dalšu. The other half will go through the village. Jedu. Druhá půlka půjde přes vesnici. Tak je to pořád v rámci nějakého boje. Dobývání. A teď nevíčky. Rodina je základ. Rodina je... Já myslím, že to je dobývání při Vyslavic. Ale jo, tak jako když já jedu podle něj. Tak, pojďme a poštím. Watch out for archers on the battlements. And if there's no enemies in the village, come and help us. Používáš tady, dávejte bacha. Jo. Jo, že, taková... Že, historicky to úplně není přesně. Předověký to se... Dávejte pozor, dejme. No, třeba. Asi to bude možná lepší. Ale myslím, že tam už jsme někde měli toho bacha. No, a to je jedno. On to ztratí. A jedu. Dávejte pozor na střelce z hradeb a jestli ve vesnici nebude nikdo číhat, tak nám přijďte na pomoc. Takže to celý zrychlím. Ne, jako ukáž. Je to zase mimo lip-sync. Ty se musíš jenom vejít do toho... Do toho začátek konec. Do zelenýho, jo. Dávejte pozor na střelce z hradeb a jestli ve vesnici nebude nikdo číhat, tak nám přijďte na pomoc. V pohodě, parádička. Tady u těch právě těch jako generických hlášek to může být prostě, nemusí to být prostě podle waveformu. Pošťám. If there are any there, drive them back. Jo. Jedu. Jest. No tam to asi. Jestli tam někdo bude, tak je žeňte. Já bych chtěl jakoby, jestli tam někdo půjde, tak je žeňte. Jakože nahoru, víš? Jak hlasově na tom koncu. A jedu. Jestli tam někdo bude, tak je žeňte! Piš. A pošťám. Let's go! Let's go. Tak já dám. Nemusíš, no. Jdeme. Nemusíš se držet. A jedu. Jdeme! Tak. Pouštěl. Deal with those archers, quickly! Můžeš pouštět, co chceš. Jo, jasně, jo. A zase děláš něco jiného než celý týdny, že? No. To je ono, no. Tak, pošťám. Deal with those archers, quickly! Jo. A... Jedu. Postarejte se o ty střelce, rychle! Tak můžeme rovnou, že?
Do nich! Bijte je! Bijte je! Ten si vybral blbou polohu hlasu, víš? Protože teď... A zítra mám dělat. A potom je tady toto, tady toto. Jo. Potom už bude konec zřevu, jo? Měl by být konec, no. Výborně, to vyjde akorát na pauzu. Přesně tak. Přesně teď jsem to chtěl říct. A... Jo, vidím. Už je skoro máme. Jdeme rovnou? Já bych to rovnou. Jo. Už je skoro máme, skoncujme s nima! Skoncujem s nima. Což význam je stejný. Význam stejný nechal bych tak pohodě. To je spíš větší atak tomu je. Skoncujme. Skoncujme s nima. Nebo skoncujem s nima. Mně to přijde úplně v pohodě. No to je jako rozkaz. Pojďme rovno. Jdu. Teď už se nám nikam neschovaj! Jsem viděl, že budu tak akorát, ale ono vlastně to je v pohodě. Už je máme, bíte je. Chovaj! Cože? Že tam je furt ozvěnička slyšet. Furt tam je, ale to nevadí. Co je slyšet? Ta ozvěna. Ale to je v pohodě, to je jenom u těch 20, no, pak když je ten hlas klidnej, tak je to v cajku. No tak, no, v tom exteriéru by to moc nemělo být, no ale... Tak on se to, ona tam stejně bude dávat ozvěna jako nějaký přírody. A týhle se zbavíme, to jako to je v pohodě. Tak, pojďme rovno a jedu. Už je máme, bíte je! To se vejde, nevejde. Máme je, bíte je. Já bych dal, už je skoro máme, bez bíte je. Jo. Už je skoro máme. Jedu. Už je skoro máme! Load the trebuchet. Load, nabíte. A oni tomu říkají, praku říkají čebušek nebo co? Trebuchet. A to, no, to není spír, to je... Katapult. Katapult, no. To je dáme cigárku, protože se vracejí děcka odvedle, což... No, to je škoda, protože... Jasně, ale... Máme dvě repliky. Aha. Ale... Děcka, no. Tak pojďme to zkusit. Už jsou potichu. A... Jedu. Nabijte prak! Vešli jsme se do dětských šlápot. Nabijte prak! Byli? Jedem? Ještě raz a jedu. Nabijte prak! There she goes. A už letí. To on si taky tak vychutnává. Sir Divish. A to už je normální. Tak. Ty vole. Sir Divish. To tělo. Žádný škrábe v krku. Teče mi z nosu, škrábe mě v krku. A to je
to je setkání nějaký a je to synchron? Jo, tohle je synchron. A je, on se asi ptal na to, kdo je pánem na Talmberku. A ty říkáš, že pan Diviš. Tak pošťám. No a to vypadá, že je to v uvozovkách, víš, jestli to je pan Diviš. No uvidíme, co, jak to řekne on. Sir Diviš. Jo, aha. Ne žádnej tenhle, ale pan Diviš. Přesně tak. Tak a jedem. Sir pan Diviš. A on tam možná řekl něco jako a tady je pánem Diviš. A on a ta postava to odpovídá jako, že pan Diviš. Takže dáme na to bacha, chlapče. Něco takovýho pošťám. No, it is not. Jo. A jedu. No, to teda není. I, we're going to watch Istvan shitting himself. Aha, ale já... Nevím, proč oni to počeštili v tom překladu, že z Istvana dělají pištu. Jo, pišta hufnágl, ale já ti nevím, jestli skurvenej se tam vejde. Jestli tak to dáme pryč. Jo. No, můžeme to dát rovnou pryč. Mně se to tam úplně jako... Že už tak je to jasný, že... No jasně, no, vlastně je to záporáček. Pojďme zkusit a jedu. A jo, budeme se dívat, jak si István se redugatí. Jasně, jasně. No víš, ty waveformy udělali velkou službu. Ano. Já vím, že to máš... těžký, ale... Ono to, jako většina herců prostě neví, jak ten waveform to a většinou to ani nechce vidět. Jasně, no, ale... Tak, pouštěm další. For a few days at least. So if you have anything to attend to, now's the time. Just don't forget to come back. Jo, to je míru milovný. A jedu. Pár určitě. Takže jestli si chceš něco zařídit, máš čas. Jen se nezapomeň vrátit. No, to je úplně jiná práce. Tluče na obruče. Ale tady jen to zatím to pust, protože to nevím, co se děje, co tam je, vidím tam. Istvan is a tough bastard. I'm afraid we'll have no choice but to attack in the end. Jo, tak to je cyťák. Jo. Jedu. Istvan je tvrdej pracant, ty vole. Istvan je tvrdej parchant. Bojím se, že se útoku nakonec nevyhnem. Aspoň ty synchrony teď se dělají líp. Bojím se, že se útoku nakonec nevyhnem. Can't you see we're still bombarding? You came too soon. To nevidíš, že pořád ostřelujem, ale je to dlouhý. Nevidíš, že pořád ostřelujem. To vynech to. To se snažím, no. Nevidíš, že pořád jedu. Nevidíš, že pořád ostřelujem. Jsi tu brzo. Tam byl šumlík. Pojďme znovu a jedu. Nevidíš, že pořád ostřelujem? Jsi tu brzo. Aha, ono tam chybí děčko. Odstřelujem? Pozor, odstřel. Oni odstřelujou. Tím
prakem pálej na ten hrad s tím prakem. No takže ostřelujou. Ostřelujou. OK. Jo, odstřel je odstřel skály, ale když na někoho střílíš, tak ho podle mě je ostřelujem a neodstřelujem. Víš, myslíš si, že to tak je, že to není... Já bych dal variantu ještě i s D. Dobře. A já se pak vyberu a jedu. Nevidíš, že pořád odstřelujem, jsi tu brzo. Pokud by tam dávali nálože a nechali je vybuchovat, tak odstřelujou. To je odstřel, ale jinak je to střela. To bychom mohli najít v tom... Pogooglit. Pogooglit. Hledáme ten odstřel. No ono ostřelujem, asi neexistuje, víš? A je to normálně dostřel, to píšu. Dostřel, odstřel. No, ale že pořád střílíme, jo? By bylo. Pojďme další. No. Máme tam obě dvě varianty. Pozišťám. Zkusíme. Just so. To tak. Pištán je tvrdý. Ištván je hodně tvrdý, jo? Uh-huh. A jedu. Just je so. To tak. Ištván je hodně tvrdý. A to vychází potom. Úplně krásně. Já nechápu, že fakt jako se to přeložilo jako na pištu. Akorát jako lidi, kteří to jako na tom dělali, že celou dobu štvali. Pološťám. Jo, nepološťám, teď pološťám. There's no reason to wait. Are you really ready? If you need to rest or anything, we can still wait. Aha. Takže, nebo něco škrtni. Jo, jestli se potřebuješ vyspat, nebo tak bych dal možná, ne, co? A to moc nepomůže, veď? Ne, nebo něco. Jestli se potřebuješ vyspat, můžeme ještě počkat, to dává rozum. Dává to jo, smysl. A tam jde o to, že třeba ještě jako něco zařídit, víš, a tak. Tam jde o to, že ta postava třeba ještě musí něco sehnat, aby prostě to oblíhání, nebo to dobytí toho hradu zpátky. No dobře, takže jestli se potřebuješ vyspat, nebo něco počkáme. Případně pak můžeme dát jako variantu, jestli si potřebuješ ještě něco zařídit, ale to je stejně dlouhý. No. Tak pojďme zkusit a jedu. Není na co čekat. Jsi opravdu připravený. Jestli se potřebuješ vyspat nebo něco, můžeme ještě počkat. Jestli je to synchron, tak nevím. Když dáme pryč ještě, tak to bude v pohodě, ne? Můžeme počkat. Což? Zkusíme? Počkáme. Nebo něco? Počkáme. Jo. Super. Jedu. There's no reason to... víš co, já si to musím v té hlavě srovnat. No, škrtni to. Počkáme. Ježišmarja. Zkusme. Jedu. Není na co čekat. Není na co čekat. Jsi opravdu připravený? Jestli se potřebuješ vyspat nebo něco, počkáme. S posunem by to... You won't have another chance until we've won the day. Or until your final rest. You won't have another chance. Počkej, pak už budeš mít příležitost akorát v pekle. To jsou rány, jak zdělat, to bude možná... Co? To je v patře, ne? Depák. Cože? Jo. Že Facebook mi tady píše, Marku, můžete jít volit. Kdo?
Facebook mi píše, můžete jít volit. Jo, že máme tady to ten tlukot. No. Tak to se dělá prdelné. No, to je to špatný, no. Taky půjdeme volit, no, prosím vás, jako, jestli to streamuješ, tak já můžu říct něco strašně hnusného teda, no. Pome, zkusíme, tak já to vystřihnu, když tak to půjč, jedu. Není na co čekat. Není na co čekat. Jsi opravdu připravený. Jestli se potřebuješ vyspat nebo něco, počkáme. Já tě se neslyším, víš? Vyspat nebo něco, počkáme. To je ta další replika. Jo, sorry, jo. Sorry. Pak už budeš mít příležitost akorát v pekle. Nebo až vyhrajem. Prodloužím. Pak už budeš mít příležitost akorát v pekle. Nebo až vyhrajem. To jsou také one rány. Nemáš to tam? Pak už budeš mít příležitost akorát v pekle. Nebo až vyhrajem. Ještě jako i z toho poslechu nepoznám. Nebo až vyhrajem. Až vyhrajem. Vyhrajem. Hele, to je v... Vyhrajem. Vyhrajem. Bude to rychle. Tak se mi to líbí. Jako rovnou jo, ale já radši slyším, jak to zahrál, víš. We're going to attack on two fronts. The north gate and the west wall, which will scale with ladders. Zkusím to. Budeme útočit ze dvou stran, na severní bránu. A severní bránu a na západní zeď s žebříkama. Na severní bránu a na západní zeď s žebříkama. A na západní zeď s žebříkama. Západní bude pauza, zkusím. Okay, a jedu. Budeme útočit ze dvou stran, na severní bránu a na západní zeď s žebříkama. Zeď s žebříkama. Co? Ještě jednou, prosím. Budeme útočit ze dvou stran. Na severní bránu a na západní zeď s žebříkama. Tam bylo zaváhání na západní. Budeme útočit ze dvou stran. Na severní bránu a na západní zeď s žebříkama. Pokud je to synchron, tak jsem tu pauzu musel udělat, jo, před tou zdí. Chápu, já bych tam radši nedělal. To už si tam jako dobře, počítač pochroupá. Jedu. Budeme útočit ze dvou stran, na severní bránu a na západní zeď s žebříkama. Vypadá líp. Pa. The attack will be split into different stages, taking the outer walls, the inner bailey, and finally the core of the castle and the tower. Ten závěr hodně zrychlit. Celý útok bude mít několik částí. Dobít vnější hradby, vnitřní nádvoří a nakonec obytný prostory hradu a věže. Sorry, já jsem to nechal svůj mikrofon. Celý útok bude mít několik částí. Dobít vnější hradby, vnitřní nádvoří a nakonec obytný prostory hradu a věže.
takhle to jakž tak zde, no. Jo, jo, tohle to si to schroupe, to je v pohodě. Zatím se trefuje. Oni přidávají jako ještě. No přidávají, no. To se prdávají. Pouštěj. We'll try to do as much damage as we can with the trebuchet first. Keezer claims he can even hit it directly. Je to Keezer? On říká Keezer výslovnost. Keezer claims he can even hit it directly. Keezer. Asi jo. No Keezer těžko, že? No jasně. Konrad Keezer, jasně. Můžeme říct Konrad. Konrad? Konrad Keezer, ale můžeme ale Keezer nechat Keezer. Ale Keezer je kratší, já tam nemám čas. Uh-huh. No. To... Jo. To je Zdeněk Junák zrovna. Jedu. Pokusíme se ještě prakem bránu co nejvíc poškodit. Keezer tvrdí, že je schopen ji trefit. A ani nám do toho netůkal, děkuji. No, vždycky oni vědějí, kdy točíme. To je super. No, že to... Co to? Nic, já si také... Jo, jasně, pohoštěvám. Even if that's true, we'll have to charge through a downpour of enemy arrows all the way to the portcullis. Ale i tak pak budem muset tam udělám pauzu. Zkusím. Ale i tak pak budeme muset doběhnout v záplavě nepřátelských šípů pod hradby až k Mříži. Tak počkat. Tam jsem si zrychlit, no. Ale i tak pak budem, zkusím tam narvat ten začátek rychlejc do té pauzy. Zkusíme, když tak dáme pryč nepřátelský šípy. Jo, uvidíme. A jedu. Ale i tak pak budem, nejedeš. Ale i tak pak budem muset doběhnout v záplavě nepřátelských šípů pod hradby až k Mříži. Dáme záplavě šípů, jo? Ale i tak pak budem muset doběhnout v záplavě šípů pod hradby až k Mříži. Fakt, Luče, vždycky jak skončíme teď. Ještě chceš? To jsem schválně tak udělal. Dobře. Ale i tak pak budeme muset doběhnout v záplavě šípů pod hradby až k Mříži. Budeme muset doběhnout v záplavě šípů pod hradby až k Mříži. Byl šumlik na záplavě. Ještě jednou prosím. Ale i tak pak budem muset doběhnout v záplavě šípů pod hradby až k Mříži. Teď už tluče přímo u mý hlavy. To je jedno, krej to, to je vole Babiš, krej zjistil, že to nevychází, tak tluče hlavou do té zdi. Kéž by to tak bylo. Kéž by. To... Já se fakt bojím, že to ten smrt vyhraje znovu. Jako. No. Jako já zase nějaký optimista trošku, no ale... Já bych byl taky, kdybych neměl ty průzkumy prostě. Ale jako rozumíš, když někomu dáš 200, tak prostě je... No jasně. Je tvůj. Pouštím. Fortunately it's wooden, so we'll be able to break it down. But dealing with the defense in the bailey won't be easy. Jo. Tak jo, jedu. Naštěstí je dřevěná, půjde rozmlátit. Ale s obráncem a na nádvoří to nebude sranda.
trošku zrychlit v té druhé větě. Jedu. Naštěstí je dřevěná, půjde rozmlátit. Ale s obráncema na nádvoří to nebude sranda. Už je krátký. Spíš. No, je pohodě, to je super. Krásný. Jo. On většinou žil na konci, tak ten program mu to zavře tu hubu, takže to bude v celýku. Oni tak jako kolikrát, ono, víš, to, jaké, ono to klape jako, v těch in-game kartách. Já vím, no. Já vím, ale dneska už se na to nehledí. No, ale jasně, no. Za nás si nesměl udělat, když on na konci zavřel hubu, tak si nesměl říct sranda. No jasně, no. To musíš protože musel si najít ekvivalent toho slova, který končilo na, retno, jako, že, na retnou, aby bylo jako, když on udělá prdel. Místo no, sranda prdel. Ale je moc vidět, jo. To musí být... Jasně, no. Tak zase u té hry to taky, ale je trošku jasný, něco jiného. To, já jsem viděl v těch hrách, jako, že to prostě se tak jako nenosí. Ale bylo by dobré, kdyby jsme byli trošku... No, jasně, jako, snažím se tam, kde to dá. Co to je toto? Jo, jasně. Čuj, ne, to bude, něco bude potřeba, abych nemohl být tak. Toto bude. First we have to get men to the wall with ladders. No jo. Je to tam. Aha, co s tím uděláme? Počkej. Bude potřeba, aby hradbám doběhli chlapi z Gypsy. No dobře, zkusím, no. No počkej, se podívat. No přesně, co to tady přeložím. Nejprve musíme dostat muže ke zdi z Gypsy. V originálu. Nejprve musíme dostat ke zdi chlapi s žebříkama. Já zkusím, ne, já to zkusím. To je furt stejně nový. No, tak, musíme dostat k hradbám chlapi s žebříkama. To by mohlo jít, ne? Pome. Jo. Zkusíme a jedu. Musíme dostat k hradbám chlapi s žebříkama. Chlapi s žebříkama. No pojď. Musíme dostat k hradbám chlapi s žeb... Pojď. Co? Jo. Musíme dostat k hradbám žebříky. No, to je jedno, jestli nejdřív, anebo... Pokud se ho někdo neptá, co musíme udělat nejdřív, a to by taky šlo. Musíme dostat k hradbám žebříky, odpověď. Přesně tak, já myslím, že se tam ani jako neptá, jakože prostě... A co bude teď? Musíme dostat k hradbám žebříky. Poštěsně, nepouštěm, poštěm teď. Což pod palbou nebude nic... Which is no easy matter under fire, so we'll need as many men covering them as possible. Jo, tak tam je na druhé straně. Což pod palbou nebude nic jednoduchýho, proto je bude muset co nejvíc našich krejt. As soon as the ladders are in place, our foot soldiers will run up and try to scale the wall. V kuse. Hned, jak budou žebříky na místě, vyběhnou naši pěší a zkusí se dostat na hradby. Co? Bouchání? Ještě jsme dlouhozí. Jo, tak já když, chápe, já když začínám, začnu pozdě, tak se nesnažím to dohnat, protože pak s tím šoupnem, jo. A to jsme asi nešoupli stejně. To ne, já to vidím, jo, ale... Jasně, chápu, pojďte, jedu. Hned, jak budou žebříky na místě, vyběhnou naši pěší a zkusí se dostat na hradby. Pak musím v tom audičnu přenastavit klávesový zkratky, to by mě fakt se... Zkratku máš na nahrávání jinou, nemusíš to dělat myší. No to mám, ale já mám právě jakože zkratku... To je jeden čudlík a mezerník. Blbou, jo. A když ty to posunuješ fyzicky, což je v pohodě, jinak když si na to klikneš a pojedeš zkratkou po framech, tak se... No, ale jako vím. Tak se vlastně srovnáš, no ale...
Já už jsem to zapomněl, protože jsem v tom protoolu a... Já prostě to potřebuji dostat taky do protoolu, jo. No, ale já teď dělám v obojí a už v podstatě zjišťuješ, že potom neumíš ani s jedním dobře. Jo. Já mám zatím audition jenom kvůli tomu, že dělám hodně věcí, že do premiéry potom a... To dává rozum, jo. No, ale jakože takhle ten dubbingus prostě ten protool bude daleko lepší. Tak, pošťám. Once a few of them get to the bathroom, we should quickly gain the upper hand. Převahu. Jo. Jedu. Jakmile se tam dostane pár prvních, měli bychom rychle získat převahu. To byl ten případ, víš, že začnu pozdě a... To já naprosto chápu, to je v pohodě, to já posunu, že jo, to je cajk. Tak toto máme teda hodně, to mě ukáž. Either by scaling the west wall, or our men at the gate will help. If they can break through, that is. Myslím, že v pohodě. Ale jo. Buď se to povede útokem na západní hradby, nebo... Ale to už byl gate, to už byla ta brána. Tak pozor. Buď se to povede útokem na západní hradby, nebo pomůžou naše odbrány. Teda pokud se dostanou skrz. Zkrátíme. Tam já řekni, co tam dělá, jako klepe řízky, nebo? To ne, to si někdo seká do zdi něco. Ale jako dlouho. Dobře postupuje, to se blíží. Si bude dělat elektriku někdo, nebo... Teď už je to. Ale jde. No máš je nahraný, můžeš si je nahrát a... Ne, přes fázi, otočit to jako... Ne, to bys... Ne, to je něco jiného zase. Ne, musel bys... Ale v protulech to jde, to vím, no. Že to vlastně vymaže ten frekvenci. No, ale ono, ta frekvence se celkem dost blíží některým... Teď na kluče, pojďme, jedu. Buď se to povede přes západní hradby, nebo pomůžou naši odbrány. Teda, pokud se dostanou skrz. That will be tough. Even if we get through the gate and into the outer bay, we're still a long way from victory. Takhle potichu to umím, ale... To bude těžký. I když se dostaneme skrz bránu a na vnější nádvoří, nebudeme mít zdaleka vyhráno. Pohodě, to se popere, to je cajk. The castle is designed so we'll be like hens in a coop to anyone with a bow on the inner battlements. No, ten rytmus jiný, ještě to pust. The castle is designed so we'll be like hens in a coop to anyone with a bow on the inner battlements. Na vnitřních hradbách tě má hrozně na ráně. Vnitřních zkusím. Jedu. Hrad je stavěný tak, že kdokoliv s lukem na vnitřních hradbách tě má hrozně na ráně. Cože? Že tam byly zásečíčky. Zásečíčky. To bylo schválně. Jo, aha. Na vnitřních hradbách jsem udělal pauzu, kterou on... No, já myslím, že jiný zásečíčku. Hrad je stavěný tak, že kdokoliv s lukem na vnitřních hradbách tě má hrozně na ráně. Je to blbý. No, já vím, já jsem tu pauzu udělal, aby jsme byli jako oni, no. Jasně. V hradbách? Když půjdeš nahoru, na vnitřních hradbách, tě má hrozně na ráně. Ne, když mám tu pauzu udělat mezi vnitřních a hradbách. A jo, sorry. Hrad je stavěný tak, že kdokoliv s lukem... Jo, tak já to zkusím tu pauzu pozdějc, ale...
No, ale jako ona tam úplně není potřeba, no, jo. Dobře, no. Hrad je stavěný tak, že kdokoliv... Hrad je stavěný tak, že kdokoliv s lukem na vnitřních hradbách tě má hrozně na ráně. Hrad je stavěný tak, že kdokoliv s lukem na vnitřních hradbách tě má hrozně na ráně. Dobré. Ok. We'll have to either fight our way through or somehow get around. Jo. Buď se přes ně prostě protlačíme, nebo je budeme muset nějak obejít. Ty znáš Míšu Holána? No je, je. Tak taky s náma bude dubbingusovat. Přijede do Brna. Jo. No. Se jen těším. Ono viděl dlouho. Tak pošťám. There, I'm worried most about the hostages. Once we're inside, Istvan will know defeat is inevitable. But we'll still have to fight for each and every room. Mám ti to opravit na Istvana? Silvi. No, ono v tom... Istvan to má spíš, ne? Počkej, jakmile to ti... Ne, ne, ne. Má to, jo, jasně, chápu, dobré. To zatím vypadá dobře, jenom jestli to půjde, pojď to zkusit. Jedu. Tam se bojím hlavně o rukojmí. Jakmile totiž budem tam, má to Istvan už v podstatě spočítaný. Furt to ale bude boj o každou místnost. Co jsi teď vzpomněl, jsem koukal na Nebe SRO, tak jsem tě tam zaslych. Cože? Jsem koukal na Nebe SRO Miracle Workers, myslím v originálu, to ne? Jakmile totiž budem tam, má to Istvan už v podstatě spočítaný. Furt to ale bude boj... Dáme pryč to v podstatě. Má to Istvan spočítaný. To je ten seriál, jak tam hraje Steve Buscemi a Daniel Radcliffe, jestli víš. Ne, nevím. HBO, taková komedie. A co no. Jako? Ne, že jsem tě tam zaslech. Jo, mě jsi tam zaslech. No, no, no. Na HBO, jo. Na jakého Černocha, myslím, že tam mluvíš. Jo, počkej, není to taková ta komedie. Z westernu. Westernu. No. Před Čerejškem jsem dělal. Zase jo? Další jo, díly, jo. No. Já jsem dokoukal vlastně první tři. A dál to s dubbingem zatím nebylo, jak si čekám. Tak? Jo, před včerejškem jsem dělal právě, že se ta moje postava tam objevila. Uh-huh. A já jsem tam jel vlastně kvůli 20 větám, ale to nevadí. Jo, ale to je super serož, to mě baví. Předchozí serky byly taky boží. A ta jo, já se tam u toho občas pobavím, no ale vzhledem k tomu, že sedneš a, no, jasně, a v podstatě ani nevíš, do čeho jdeš, uh-huh. Tak... A ta dvojka se točila v Praze dokonce, na Barandově. Jo. Jedu. Tam se bojím hlavně o rukojmí. Jakmile totiž budem tam, má to Istvan spočítaný. Furt to ale bude boj o každou místnost. Už vypadá, že to k sobě patří. Jo, ti tady udělám delší pauzičku a dobré. Je vlastně stejný, jak když to... Spočítaný. Furt to ale bude... Dobré, to je stejný, jak když jsem se díval na ten film o to... No, ne kamoša, známýho z té Ambroziády. Já bych ti popsal některé situace, které tam před včerejškem byly, ale ku podivu tam už se to pořád, a chápu to, jo, už se to pořád zpřísňuje a zpřísňuje. Mm. Ale tak ono, to je venku, že jo, to je venku, akorát ten český dubbing to ještě nemá. Já vím, ale já vždycky musím podepsat mlčenlivost. Jasně, jasně. No, to je jako, že nesmím říct ani kde jsem byl co jsem dělal. Některé ty filmy do kin, tak tam podepisuješ 40 stránek, na kterých teda nikdy nečteš, ale v podstatě je lepší vůbec nemluvit a nikde jsem nebyl a byl jsem místo toho někde na pivo. Tak pustím. Chceš se účastnit na bránu?
Remember, many of the Skeletsmen will follow you. It could make a big difference. Zase někdo tloukl, třeba se trefíme. Kdo možná pamatuje, že plno skalických, víš, jako aby tam ta mezera seděla, tak to bude v pohodě, ne? Zkusmeš. A jedu. Chceš se účastnit útoku na hradby nebo na bránu? Pamatuj, že plno skalických se k tobě přidá. Může to mít velký vliv. Pojďme ještě, u vás to poslechnu. Chceš se účastnit útoku na hradby nebo na bránu? Tam je nějaká nečistota hned v začátku. Šel bych do tečky nebo na bránu. Jako víc jako do tečky. Jdu. Chceš se účastnit útoku na... Do tečky s otazníkem? To je těžká kombinace. Jako, že, no, kombinace, jako by, udělej tečku na hradby otazník. Nebo na bránu? Víš, jako, že to dodu. Tečka, otazník. Tak tečka tam je taky, že jo? Jo, je tam otazník. Tak udělej mi to pěkně do tečky. Tak. Jo, sorry. Moje vyjadřovací schopnosti level hadr. Jedu. Chceš se účastnit útoku na hradby nebo na bránu? Pamatuj, že pl... Pamatuj, pauza. Jo, díky. Zastřihneme, jo? Nebo na bránu. Pamatuj, že plno skalických se k tobě přidá. Může to mít velký vliv. Tloukl až těsně potom. Byl si dluhý. Spíš je to tak jako, pamatuj, že byl plno skalických se k tobě přidá. Možná, no, jakože, no, nevím, jak, počkej. Pamatuj, že... Víš, možná bych tam udělal takový to, že ty to umíš. Ale víš, jak to myslím, ne? Zhruba. Nebo na bránu. Pamatuj, že plno skalických se k tobě přidá. Může to mít velký vliv. Může to mít velký vliv. Pamatuj. Že plno skalických se k tobě přidá. Může to mít velký vliv. Je tam, no. Je tam díra? Ne, je tam v tom. Ta rána? Bohužel. Jedu. Pamatuj, že plno skalických se k tobě přidá. Může to mít velký vliv. Byl, ale jestli nám poleze do další repliky, tak pan fakt jako na cíglop a já tam na něj zkusím nějak houknout nebo něco. Tak, pouštám. I'm proud of you, Henry. You've changed from an insolent pup into a tough, reliable fighter. Jo, dobře, zkusím. A jedu. Jsem na tebe pyšnej, Jindro. Z vytáhlýho drzouna se stal ostřílenej veterán, na kterýho je spoleh. Já si jinak počím. Tam rychlic, no, jedu. Jsem na tebe pyšnej, Jindro. Z vytáhlýho drzouna se stal ostřílenej veterán, na kterýho je spoleh. No, nehrá. Se stal spolehlivý veterán, bych řekl, a je to tam. A ono to vyšlo? Já vím, že to vyšlo. No. Tak, pošťám. And as God is my witness, we will kick those whore sons' arses. Tak tady si jas přidám. Ne, co si přidej? Jo. Jdu. A Bůh je mi svědkem, že jim pořádně nakopeme prdel. Tak si prdel, mám velkou, taky trošku tam prodloužím. Prdele. Jo. Jedu. A Bůh je mi svědkem, že jim pořádně nakopeme prdele. Když tady máme tlukot, tak se ozve pan žaludek. Já to vím, já jsem to slyšel. Nakopeme prdele. No, bylo to tam. No. Nic. O, tak. Může to být easter egg, viď? Jedu. A Bůh je mi svědkem, že jim pořádně nakopeme prdele. Dobré.
Tluče na obruči zase. Tak. A je, pouštím. If he's not shaking, then he doesn't know what he's got coming. Tak vůbec neví, co ho čeká. Jo. Jedu. Jestli se netřese, tak vůbec neví, co ho čeká. Podívej se na ty waveformy smíchu, jo? Vidíš to, co já? To je pasta pro oči. Tak. Poštím. Just one last thing, though. No matter how good the plan is, something always gets fucked up. Jedu. Jen poslední rada, Jindřichu. Ať je plán sebelepší, vždycky se něco zesere. Poslechni sebelepší. Já bych stejně vynechal toho Jindru úplně to jméno. Jo. Jen poslední rada. Jo. Jedu. Jen poslední rada. Ať je plán sebelepší, vždycky se něco zesere. Myslím, že si řekl pán místo plán. Je plán sebelepší. Vždycky se něco zesere. Ale on je tam ten plán napsaný, víš? Já jsem myslel, že si řekl pán místo plán. Aha. Takže pojď. Já myslím, že plán je chyba. Ne, je to správně. Tak další. Keep your eyes open. Take advantage of every chance. Help your comrades and don't go rushing in where you're outnumbered. Tak to je úplně rozhozený. Keep your eyes open and take advantage of every chance. Help your comrades and don't go rushing in where you're outnumbered. No hodně natáhnu, no. No ho. Koukej se. Hele, já to zkusím, ať vidíme, co tam vyleze ze mě. Jedu. Koukej se kolem sebe a využívej situace. Pomáhej svým a nenabíhej zbytečně do přesil. Šel jsem na sluchátka a ono to skoro vypadá. Takový ty rady starších, to bych uvažil zbytečně do přesil. Přesil byl moc rychlý, podle mě. Protože ještě, jsem viděl, no, že, no, jestli, chápu, že mi končí. Chápu, no. Pojďme ještě jednou a jedu. Koukej se kolem sebe a využívej situace. Pomáhej svým a nenabíhej zbytečně do přesil. Tuk, tuk. Kdo tam? Chcete vědět, jak jsem poznal vaši matku? Jo, chceme. Kdo tam? Já chceme. We have to take the castle gradually. One position after another. Kde to? Možná pozici za pozicí, ale mě to láká, když on říká jednu pozici za druhou v podstatě. One position, jasně. Jednu pozici za druhou, můžem, klidně to. Postupně, jednu pozici za druhou. Pojď, uvidíme. Jedu. Ten hrad musíme obsazovat postupně. Aha, takže pojď, jinak zkusím hned. Ten hrad musíme obsazovat postupně, pozici za pozici. Pozici za pozicí. Spravím. Ten hrad musíme obsazovat postupně, pozici za pozicí. V tom případku by to mělo být fajné. Ten hrad musíme obsazovat postupně, pozici za pozicí. Já, ty jsi tam za to nahrál dech. Good luck to you, Stripling. No tak mlíčňáku se tehdy uvidíme. Hodně štěstí, mlíčňáku.
Dlouhý? To mi ještě nějaký prostě, to vidíš, budu to vyformulovat. Vydám mladý, máme, budeme mít dvě varianty. Jo. Jedu. Good luck. Hodně štěstí, mladej. Super. All right. No. But don't keep us waiting too long. Ale nech nás čekat dlouho, jo. Dobrá, ale nenech nás čekat dlouho. Kdybychom dali variantu A, nenech nás čekat jenom. Jedu. Dobrá, ale nenech nás čekat. Ale nenech nás čekat. A je? Dobře. Dobrá, ale nenech nás čekat. On je střízlivý, že to nemůžeme říct. Dobrá, ale nenech nás čekat. Ke konci byla rána. So, what do you think of Margrave Yobst, Bernard? Jo, tady je takový hodně. Tak co říkáš na pana Jobsta, Bernarde? Jo, on to dělá, začíná to výdechem, já to zkusím s ním. Tak co říkáš na pana Jobsta, Bernarde? Byl tam divný zvuk. Tak co říkáš na pana Jošta, Bernarde? Pojď ještě jedno lepší. Tak jo, tam je. Půjdu rovnou. Tak co říkáš na... Aha, on dělá tak. Co říkáš na pane... Zkusím. Tak co říkáš na pana Jošta, Bernarde? Bum, bum. Tak co říkáš na pana Jošta, Bernarde? On to dodech, jako to už není zas tak... Ne. Ne. Ty, to už je strašný. Cože? Ne, já už jsem si sundal sluchátka. Jo, už jo, jo, jo. Když si sundám sluchátka, mluvíš do nich, když je mám, tak mluvíš ne do nich. Ale já tě chápu, protože ty postupy jsou... Máš to se mnou těžší. Ale jako kdybychom si ty pauzy měli značit a nekoukat na ty vlnky, tak jsme neudělali ani polovinu. A myslím, že jsme slak. Tak, kluče. Já si myslím, že to není odvedlo. Hele, já jsem v klidu, tak to budeme dělat. Víckrát po těch pár hodinkách a hlavně v klidu. Já potom, jak budu mít po premiéře v Praze v tom kongresovém centru, tak se vrátím a vlastně... Budeš trošku víc free. No, já mám skoro tam 14 dní volno. Ale mi akorát jeden den v Ostravě a 14 dnů a to z toho teda budu něco muset udělat na baráku, ale jinak... To bude dobrý, jo, to jako, to se domluvíme a kdyby vždycky... To si pak řekneme. Bude tam díra, tak já prostě přijdu na 2 hodiny, protože to mám 5 minut. No, jasně. Akorát si snad přivezu elektrokolo, abych sem vyjel, protože když sem vylezu, tak nemůžu půl hodiny mluvit. Tak co říkáš na pana Jošta, Bernarde? Takže my jsme tady. Tak pošťám. Já taky. Věřit člověku, co už tolikrát otočil, by se nemuselo vyplatit. Aha. To dáme. No to já taky. Věřit člověku, co už tolikrát otočil, by se nemuselo vyplatit.
Jel jsem o závod. On the other hand, if anyone has a chance to oust Sigismund and keep the nobility on his side, it has to be Jost. Na druhou stranu, jestli má někdo podporu šlechty a šanci Zikmunda odsaď vystrnadit, je to Jost. Hezký. To se naučíme, hele. To je prvních, nejhorších je prvních 40 let. Pak je to báječný. A říkal mi před pár dny jeden zvukař, který jsem dělal dřív, soukromej. A my jsme točili něco jako pro kabelovky, nebo to je jedno. A on říká, nikdy nezapomenu na tvoje první slova, co jsem řekl. A on, ty spraj řekl, pokud nenatočíš 20-minutový film za 18 minut, nic si nevydělal. A on říká, teď po těch letech, ty vole, je to pravda. jako je to tak, no. Tady jenom ticho. Asi. Já se natočím ticho. No to se můžu natočit kdekoliv. Ale no toč. No, v pohodě. Tak, to bude to tak. Honestly, lad, I wouldn't trust a word he says. He'll drag us into something, and when the going gets tough, he'll turn tail and leave us to deal with the consequences. Oh. Jo, tady jsou opravy. Aha, to je vůl. On je dal jinam. Jo. Proto jsem ti říkal. Tak, ale ono to teda nevypadá jako jinak. Upřímně, tam jenom... Pojďme zkusit, vidíme. Já mu to pak řeknu. Jedu? Upřímně, chlapče, nevěřil bych mu ani slovo. Do něčeho nás zatáhne a až to půjde k čertu, tak zas otočí a my to za něj pěkně odskáčem. No, já myslím, že tam jsou změny. Tam jsou změny v tom... V té druhé větě totiž. Nemyslím si, ale... Jo. Mi to za něj pěkně tam přidal ještě. Aha. Ne, to jsem si vymyslel já. Jo, takhle, a jo. Sorry. Sorry. Mně to došlo, že to mám krátký, tak se... Jo. Tak on to tak jako... Tak teď jsem zvědavý. Tak, pošťám. He spent 20 years wrangling over Moravia with his brother, Krokop. Then they suddenly reconciled when Sigismund was captured in Hungary, and they went plundering there, claiming it was with the aim of liberating him. Ty vole. Zkusíme. A jedu. 20 let se mydlil o vládu na Moravě s bratrem Prokopem. Pak se najednou udobřili, když Zikmunda zajali v Uhrách a vydali se tam společně plundrovat. Prej, aby ho osvobodili. Odpíchnutý Rydberger se tomu říká. Upřímně, chlapče. A jsem byl to, víš. Dvacet let se mydlil o vládu na Moravě s bratrem Prokopem. Pak se najednou udobřili, když Zikmunda zajali v Uhrách, a vydali se tam společně plundrovat, prej, aby ho osvobodili. To už lepší nebude. Ale ono to jako nezdí, to tak jako... Zajali v Uhrách a vydali se tam společně plundrovat, prej, aby... Možná, kdybychom tam udělali takový jako... Jakože víš, takový to přemýšlivý A do té mezery. Kde? Tady. Ach. A vydali se tam... V Uhrách a vydali se tam společně plundrovat. A kde tam co chybí? Ne, tam ta mezera je taková divná, víš? Ach. A vydali se tam společně plundrovat, prej, aby ho... Já si mi rozumíš. No a... Když Zikmunda zajeli v Uhrách a vydali se tam společně, víš, tak... Dobře, no,
Takový jako, a takový jako podfall sama, takový... Počkej, a tak jako celý? Jo, jo no, no, pojď, dobře, no, pojď, jo. Tak a... 20 let se mydlil o vládu na Moravě s bratrem Prokopem. Pak se najednou udobřili, když Zikmunda zajeli v Uhrách a vydali se tam společně plundrovat, prej, aby ho osvobodili. Přesně ono. When Wenceslas sent them to parley with his enemy, Rupert of the Palatinate, the pair of them turned coats on the spot, took sides with Rupert, and together with the League of Lords and the Meissen nobles, laid siege to Prague. Když je Václav poslal vyjednávat se svým nepřítelem. Když je Václav poslal vyjednávat se svým nepřítelem Ruprechtem Falckým, tak na jednání oba otočili. S Ruprechtem se spojili a spolu s panskou jednotou a Míšňany krásný to bylo. Když je Václav poslal vyjednávat se svým nepřítelem Ruprechtem Falckým, tak na jednání oba otočili. S Ruprechtem se spojili a spolu s panskou jednotou a Míšňany oblehli Prahu. Už teď je to vrtačka. Rekonstruujou, no. Mají za oknem piva. Takže to budeš mít teď dlouho. To je na stěhování. Ale jako on to ví, že majitel. Hele, kouknem. But then they made terms with the king. He agreed to hand over part of the government and they sent the Meissners home. To je stejný. No a víš co, jestli jsem dneska poslední. Já jsi dneska poslední. No tak to už stejně jako... No než jim to řekne, bude čtvrt hodiny, ale tak zkus to, no. Jako v klidu, já jsem jí řekl, že asi... Asi půjdem později, jo? Žádnej problém. Akorát jsem dneska si ještě zavolal v Bošek sobě, že potřebuji do prdele, to jsem mohl natočit s tebou. Já potřebuji kousek do ringu, do audišinu. Dobrý den, já si chci jenom zeptat, prosím vás, tady se něco nekonstruuje nad náma, nebo tak něco? A nešlo by to na půl hodinky pozastavit, mi džabuje, má strašně nám to leze do zvuku. Jo, tak to by bylo strašně super. Jo, děkuju moc. Najednou to vidíš, Luboši? No tak ty, no, půl, tři čtvrtě. Tři čtvrtě hodinky, jestli by to šlo, jak by to bylo fakt úplně super. Jo, my pak končíme někdy kolem tří čtvrt na sedm, takže... Díky moc. Mějte se hezky, jedna skvěle. Ještě, že je tak ochotný. On tady bydlí? Ne, on to má jako zprávu celýho baráku. A prostě mu zavolá věc. A někde bydlí jinde? Bydlí někde jinde, no. Ale teď zvedne telefon, zavolá těm Ukrajincům, ať prostě je teďko... Oni, že prý teď budou chvilku nosit, no. Tak jim zavolá. A teď nevrtaj, tak... Jdeme. Oblehli Prahu. Omlouvám se, že jsem se nezeptal, jestli ti můžu žrát ty křupky, ale nedá se nic dělat. No jsem tak nějak, najednou si to začal spát do huby a zjistil jsem, že to po dlouhý době chutná. Jsou z Mendelky, jsou přírodní. Tak jedu. Pak se ale s králem dohodli, že jim předá část vlády a Míšňany poslali domů. Krása střídá nádheru. Jop,
Jen to pak mi přišlo takový, no, ale ono to asi jinak nepůjde, no. No, vlastně. Jsem musel jít po něm. No, jasně, jasně, jasně. To poslechnu. Tak se ale s králem dohodl. Možná, kdybychom to udělali jen o trošku delší, by bylo takovýho, pak... Pak... Jakože, no, jako taky zamyšlení za tím, a to vlastně nemusí ani otvírat hubu, že jo, a jedu. Pak se ale s králem dohodli, že jim předá část vlády a Míšňany poslali domů. Supíš. Tak vypli vrtačku, začali tlůct. This is no ancient history I'm talking about. It was only 2 years ago, and now, suddenly, he's Wenceslas's greatest ally. Can you trust someone like that? No, to mě nevychází. Pojď to zkusit, já to zkusím nahlas. Pak se ale s králem dohodli, že jim předá část vlády a Míšňany poslali domů. Aha. To není žádná dávná historie. Jsou to 2 roky a teď je z něj najednou největší spojenec. Věřil bys někomu takovýmu? Vyjde to. To není žádná dávná historie. To není žádná dávná historie. Jsou to 2 roky a teď je z něj najednou největší Václavův spojenec. Věřil bys někomu takovýmu? Václavův. Křupka v krku. To není žádná dávná historie. Jsou to 2 roky a teď je z něj najednou největší Václavův spojenec. Věřil bys někomu takovýmu? Když tak opravíme jenom tu poslední. No, tam jsem to... Já to zrychlím. Tak. No, největší Václavův spojenec. Věřil bys někomu takovýmu? Věřil bys někomu takovýmu? Ale ten Míša Holán je strašný smíšek, to je furt dobrá nálada. To je, to máš pocit, že se narodil šťastný a až bude umírat, tak se bude děsně smát. Říká, to je paráda. Jo, jo, jo. On je strašně to, on má strašných sledovatelů na YouTube, teda na Instagramu, že on právě chodí tak, že po těch dubbingových studiích a vždycky jako prostě, a no to tady jsem byl. Jo, já jsem si všiml, no. A jako, a to je prostě mega, jako já když mám špatnou náladu, tak já ležu k němu na Instagram a pustím si nějaký video s ním, protože to prostě taky napije. On je takovej pořád, jako jo, to se nepřetvařuje se jako, že by na kameru nebo něco, je takovej pořád. Jo, jo. A tak to je super, že? Tak pouštím. God knows. The king is a drunkard. If he governs the booze and wenching and the pards and hunting, there'd be peace and order. Quite honestly, I'm not surprised the Germans deposed it, or that Sigismund's patience ran out. Tak je tu klid. Upřímně, mezera. A pak je to krásný. Tak a jedu. Výbuch, král je opilec. Kdyby místo chlastání, lazebnic a lovu vládl, tak je tu klid. Upřímně, se vůbec nedivím, že ho Němci sesadili, ani že Zikmundovi s ním došla trpělivost. Tu poslední, no. Zkusíme. Upřímně. Se vůbec nedivím, že ho Němci sesadili, ani že Zikmundovi s ním došla trpělivost. Mně
se vůbec nedivím, že ho Němci sesadili, ani že Zikmundovi s ním došla trpělivost. Ok, v tom konci je dvojitej nádech po upřímně, nebo něco nám najednou zahrálo. Aby to tam bylo přesný. To já pak budu stejně upravovat, protože musím vyexportovávat jednotlivý stopy se stejným názvem tady toho, aby to pak ten počítač... To budeš dělat asi tak 150 let. No, asi jo. No. Tak, jdeme další. Jo. A to dám zase takto. Wenceslas jsem zavolal Zikmunda, aby mu pomohl. Udělal jsem dohodu. A když začal Zikmund jednat, tak ho král podrazil a tvářil se, že ta dohoda neplatí, protože se mu přestala líbit. Pomalým. Václav si jsem zavolal Zikmunda, aby mu pomohl. To už byl deal, to už byl asi ten obchod. To vyšlo. Jo, tak dobře. Pojďme. Vlastně Zikmund jedna tvářil se... Tak jedu. Václav si sem Zikmunda zavolal, aby mu pomohl. Udělal s ním dohodu. A když začal Zikmund je... Kde je chyba? Pomoh, končí tady. Pak je mezera a udělal s ním dohodu. Aha, tak to musím prodloužit. Pojď, jo, zkusím. A jedu. Václav si sem zavolal Zikmunda, aby mu pomohl. Udělal s ním dohodu. A když začal Zikmund jednat, tak ho král podrazil a tvářil se, že ta dohoda neplatí, protože se mu přestala líbit. On je strašně natažený ten začátek a pak už valí. No právě, no. Takže počkej, aby mu pomohl. Udělal s ním dohodu. A když začal že by... Udělal s ním dohodu? Že ne, vlastně zavolal Zikmunda, aby mu pomohl. Udělal s ním dohodu. To zkusím takhle. Můžeš, jo. OK. A jedu. Václav si sem zavolal Zikmunda, aby mu pomohl. Udělal s ním dohodu. A když začal Zikmund jednat, tak ho král podrazil a tvářil se, že ta dohoda neplatí, protože se mu přestala líbit. To je škoda. A tloukli. Pojď. Aha, nemůžem. Václav si sem zavolal Zikmunda, aby mu pomohl, udělal s ním dohodu. A když začal Zikmund jednat, tak ho král podrazil a tvářil se, že ta dohoda neplatí, protože se mu přestala líbit. Ani jednou neťukli a sotva skončíme ťukaj. A tohle vyšlo. No jasně. Václav si sem zavolal Zikmunda, aby mu pomohl, udělal s ním dohodu. A když začal Zikmund jednat, tak ho král podrazil a tvářil se, že ta dohoda neplatí, protože se mu přestala líbit. Máš tam ten mlask, ale to vypreparuješ? Ten je tak udělaný, že se dá vypreparovat. Jo, no. Ne, to byl opravdu jako takový blbý mlask. To bylo... A to tam vidíš, že tam je lajna jak ďábel. Co bys na něm místě dělal ty? Dobře. Co bys na jeho místě dělal ty? Tloukli, jo. Co bys na jeho místě dělal ty? To musíme počkat. Co bys na jeho místě dělal ty? Kolik jsi říkal? Co? 15. Jako je to fajn, ale... Vzhledem k tomu, že já budu mít důchod 14 200, je to báječný. Tak. Pojďme asi rovnou. Co bys na jeho místě dělal ty?
On the other hand, now we've seen what Sigismund has been getting up to here. It's clear he's no better assault than his brother. Jo. Na druhou stranu, po tom, co tady Zikmund začal předvádět, je pravda, že sám rozhodně lepší vladař není. To pomáhá strašně ty waveformy. Je pravda, že sám rozhodně lepší vladař není. And that goes double for Rupert, not to mention Jost, who might well have his eye on the Bohemian throne too. So, all in all, we're probably best off with the drunkard. Better the devil you know. So? To není opravený, takže pusť to ještě. Ruprecht už tuplem, ne? Na to špak Jošt, který si možná na český trůn dělal dřív taky zálusk. Takže asi nejlepší bude zase zatočit. Aha. Ruprecht už tuplem, ne? Na to špak sám Jošt. Ne, tam je to dobrý. Ruprecht už tuplem, ne? Na to špak sám Jošt. Když tam to sám neměl, tak to bylo dobré. Tak pojď. Ruprecht už tuplem, ne? Na to špak ty Jošt. Mlask, něco. Ruprecht už tuplem, ne? Na to špak ty Jošt. Na to špak pakt. No, pakt. Ruprecht už tuplem, ne? Na to špak ty Jošt. Tak proč? No, na to špak. Ruprecht už tuplem, ne? Na to špak Jošt. To bylo správně, jo, abys věděl. Já jsem se zděsil, že to je správně, tyjo. Na to špak Jošt, který si možná na český trůn dělal dřív taky zálusk. Takže asi nejlepší bude zase skončit s tím Ochmelkou. Který si možná na český trůn dělal dřív taky zálusk. Takže asi nejlepší bude zase... Na to špak Jošt, který si možná na český trůn dělal taky. To špak Jošt, který si možná na český trůn dělal dřív taky zálusk. Takže asi nejlepší bude zase skončit s tím Ochmelkou. Tohle bylo hodně teda rozházený. Začíná to vypadat. Na to špak Jošt. Ne, já jsem myslel, že rozházený to bylo jako ta tvorba. Asi nejlepší bude zase skončit s tím Ochmelkou. Skončit s tím. Víš, jako taky zase to zamyšlený, aby tam nebyla úplně čistá pauza před tím Ochmelkou. To je strašně divně. A jedu. Na to špak Jošt, který si možná na český trůn dělal dřív taky zálusk. Takže asi nejlepší bude zase skončit s tím Ochmelkou. To si myslím, že by mohlo. Mm-hmm. Jo, to začíná vypadat. Jošt, který si možná na český trůn dělal dřív taky zálusk. Takže asi nejlepší bude zase skončit s tím Ochmelkou. Nechme tak. Ty to jde a zkus si, tam si klikni, no, a zkus kontrol a kolečko. No. Že se ti to roztahuje. To já vím. Jo, víš to, jo. Jsem si říkal.
Koštím. Well, he stayed on the king's side for most of the time at least. Largely because they're birds of a feather. Dobře. Zkusíme. Jedu. No, ten aspoň většinu času držel s králem. Asi proto, že je to podobný kvítko. No, ten aspoň většinu času držel s králem. Asi proto, že je to podobný kvítko. No, asi už teď to pochopili. He's not keen on governing either. But woe betide anyone who tries to take control away from him. Then he would turn on his own brother. Literally. He often behaves like a rebel in grander style. Když to rozdělím správně, tak ten konec mi zbyde strašně dlouhý. To je stejný. Pojďme to natočit po... Počkej, často co? Že tam dal pryč to často. A ono to vyjde na tom konci. Chová se jak zemuský. No, dobře, uvidíme. Vládnout se mu moc nechce. Ale děj se vůle Boží, když mu někdo chce Dobře. Vládnout se mu moc nechce. Ale děj se vůle Boží, když mu někdo chce tu vládu vzít. To pak nezná bratra. Doslova. Chová se jak zemský škůdce, jen ve větším stylu. Co? Že mi to ve větším stylu přijde divný, víš, jako, jako ne historický úplně, ale jako, no, asi jak má. Jo, tak. Pošťám. Myslím, že se... ...restore the empire to its glory days under his father, Emperor Charles, which his brother seems incapable of doing. Myslím, že se snaží říši zachovat takovou, jakou ji zanechal jeho otec, císař Karel, když toho jeho bratr není schopnej. Myslím, že se snaží říši zachovat takovou, jakou ji zanechal jeho otec, císař Karel, když toho jeho bratr není schopnej. But he's also defending the East against the Turks and fighting with his own noblemen at home, battling his brother and cousins here, and Rupert and the Meissen nobles in Germany. To musím jet bez pauzy. Jenže na východě musí bojovat s Turkem i svojí šlechtou, tady u nás s vlastním bratrem a bratrancem a v Německu s Ruprechtem a Míšňany. Jenže na východě musí bojovat s Turkem i svojí šlechtou, tady u nás s vlastním bratrem a bratrancema, v Německu s Ruprechtem a Míšňany. He has a lot to deal with, and riding roughshod over everyone certainly isn't helping. Tak mám, to nevím. Není to žádná sranda. A tím, že jde přes mrtvoly, rozhodně ničemu nepomáhá. Není to žádná sranda. A tím, že jde přes mrtvoly, rozhodně ničemu nepomáhá.
Mind you, what else is he to do? I think in more settled times he might make quite a good king. Počkej, počkej, jo, já už to vidím. Hodně klikni mi, ne, vlastně, no to zas budeš, jo. Mind you, what else is he to do? I think in more settled times he might make quite a good king. But now he's missed his chance. Jenže, co má také dělat? Myslím, že v klidnější době by to byl docela dobrý král, ale teď už svoji šanci propás. Jenže, co má také dělat? Myslím, že v klidnější době by to byl dobrý král, ale teď už svoji šanci propás. Vždycky, když je král slabý, nobility tries to grab as much as it can. Not for the good of the country, of course, only for themselves. To je zas o Zemanovi, jo. Vždycky, když je král slabý, se šlechta snaží urvat si co nejvíc moci. Prosím. To je kolem těch ty vole, ty tam ty nejedlí a mlináři nebo mináři. Ale jako ona ta hra jako hodně jako často jako prostě úplně komentuje současný politický dění. A proč si myslíš, že je aktuální Shakespeare? No. Jo, je naprosto zbytečný. Já vím, že to každá generace mladých umělců dělá. Prostě Shakespeare se dělal v posilovně, na letišti, jasně, tohle. Proč? Můžeš to zahrát normálně na praktikáblech, v dobových kostýmech, tak, jak to je, a uvědomíš si, že v té době to byly stejné věci jako dneska. Jasně. Šmelina, ty vole, podvody a ty, co vládli. A... Třeba to, že jo, jak ten Racek, že jo, zdrhá před tou válkou vlastně z toho, jak tam vypálili tu skalici, zdrhnou vlastně na ten... na ty rataje, tak se tam furt všichni stěžují právě na uprchlíky zase, že jo, prostě. No jasně. A přitom tam je to prostě jasně vidět, protože ty lidi prostě nemají žádnou práci, tak prostě žebrají a kradou, protože prostě nemají jako jiný možnosti. Jo. Jenom je to jako tak jako... To já to ještě zkusím jinak. A pojďme, jedu. Vždycky, když je král slabý, se šlechta snaží urvat si co nejvíc moci pro sebe. Ne pro blaho země, ale pro svý vlastní. Vždycky, když je král slabý, se šlechta snaží urvat si co nejvíc moci pro sebe. Ne pro blaho země, ale pro svý vlastní. Pánové z panské jednoty jsou přesně tohle. Když zajeli krále poprvé, pustili ho a když je najmenoval na vysoký posty a předali mu kus moci. Až když ho, jo. Pánové z pražské jednoty jsou přesně tohle. Aha. Pánové z panské jednoty jsou přesně tohle. Když zajali krále poprvé, pustili ho a když je najmenoval na vysoký posty a předali, až když je... Pánové z panské jednoty jsou přesně tohle. Když zajali krále poprvé, pustili ho, až když je najmenoval na vysoký posty a předali jim kus moci. Po ještě jednou nedávalo to moc logiku. Pánové z panské jednoty... Pánové z panské jednoty jsou přesně tohle. Když zajali krále poprvé, pustili ho, až když je najmenoval na vysoký posty a předal jim kus moci. To dávalo logiku. A asi to vyjde. Jo. Teď, když je v zajetí po druhý, vládnou zemi se sekundovým pověřením. Teď, když je v zajetí po druhý, vládnou v zemi se sekundovým pověřením. No, anebo jenom vládnou se sekundovým pověřením, ale je to zemi, je to, asi by to chtělo, no.
Teď, když je v zajetí podruhý, vládnou v zemi se Zikmundovým pověřením. On to spojil a vychází to. Teď, když... Já jsem musel to fejdnout trochu, že, na konci. Burgov is the highest vice chamberlain. Burgov is the highest vice chamberlain in the land. As soon as the king was captured, he declared a pogrom on the Jews and raised the tax dues of towns and monasteries. Watch your step with him. Aha. Burgov je nejvyšší podkomoří země a jen co krále za... Jo. Burgov je nejvyšší podkomoří země. A jen co krále zajali, vyhlásil pogrom na Židy a zvednul... Tento bude těžký. Burgov je nejvyšší podkomoří země. A jen co krále zajali, vyhlásil pogrom na Židy... To nepůjde. No, dobře, no pojď. Podkomoří země. A jen co krále zajali, vyhlásil pogrom na Židy a zvednul Brně městům a klášterům. Dávej si na něj bacha. A jen co krále zajali, vyhlásil pogrom na Židy a zvednul Brně městům a klášterům. Dávej si na něj bacha. No, to s tím můžeš doprava, no. Dávej si na něj bacha. Bacha, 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 bacha. Rupert. He appointed himself king of the Romans. And ever since then, he's been making the tactical moves of a coward who's not sure what to do. Ruprecht. He appointed himself king of the Romans. Aha, on se mu dělá ještě takový, haha. Ruprecht. Sám se jmenoval králem a od té doby jenom zbaběle lavíruje a neví, co si počít. Ruprecht. If Wenceslas were a man worth his salt, he'd have dealt with him long ago. But then, if Wenceslas was any use, he wouldn't be languishing behind bars in Vienna. Jo, tak zkusím, jo. Kdyby byl Václav, co k čemu? He'd have dealt with him long ago. Ještě. Kdyby byl Václav, co k čemu? Tak s ním dávno zatočil. Ale kdyby byl Václav, co k... Kdyby byl Václav, co k čemu, tak s ním dávno zatočil, ale kdyby byl Václav, co k čemu, neseděl by teď za mřížem a ve Vídni, co to je za blbost? Kdyby byl Václav, co k čemu, tak s ním dávno zatočil. A kdyby byl Václav, co k čemu, neseděl by teď za mřížem a ve Vídni. Víš, takový jako, jakože ještě o to víc tam jakoby to jako vypíchne to, že kdyby Václav nebyl kokot, tak... No, já to zkusím nějak. Zkusme. Jedu. Kdyby byl Václav, co k čemu, tak s ním dávno zatočil. Ale kdyby byl Václav, co k čemu, neseděl by teď za mřížema ve Vídni. Aha, tam už musím zpomalit. A tam je mezera ještě jako taky to, ale? Jo, jo. Kdyby byl Václav, co k čemu, tak s ním dávno zatočil. Ale?
Kdyby byl Václav co k čemu, neseděl by teď za mřížema ve Vídni. Nádhera. Hezky. Super, tak já jí zavolám. To akorát vyjde. Hlavně to archivuj.